Vlastně. Abychom se rozloučili prostě s nejlepším, s největším zpěvákem, který tady je a bude, jiný nebude už. To byl člověk, který se narodí jednou za tisíc let a prostě... Karel, to, já si myslím, že to je prostě nejvíc, co jsme měli, co... Že to už se nebude nikdy opakovat a to, co on nám dával, tak to prostě se nedá vůbec popsat a všechny ty jeho koncerty a zážitky s ním jsou neopakovatelné. Thank you.